číslem 1, co by první válka světová. Je to doba mimořádně hektická pro český národ, pro české národně politické úsilí, velmi tvrdá a nebezpečná, protože doba vrcholící a předtím si dlouho nebývalé perzekuce ze strany vídeňské vlády. A je to doba mimořádně horečná intenzivní činnosti literární, žurnalistické a také odbojové. V té době on působí mnoha takových jaksi odbojových vznikajících skupinách a samozřejmě v kmenově na líše své politické strany, jejímž je jedním z pěti pro válečný čas zvolených členů výkonného odboru a to je z české strany státoprávně pokrokové. Ale ještě mnohem důležitější je jeho dobová činnost žurnalistická a literární, která se snaží udržet v národě silného a odbojného ducha formou různých jinotajných básní, epigramů, próz, které i v dobových stísněných a válečnou vojenskou cenzurou poznamenaných poměrech je přece jenom možno publikovat a při jaksi dikových literárních schopnostech se to poměrně dlouho velice dobře a s velikým úspěchem v tom širokém českém kulturním obecenstvu daří. To jaro 1915 je ovšem pro Dyka velmi těžké proto, že v březnu 1915 byl osloven doktorem Edvardem Benešem, hlavou tvořící se mafie a mužem tedy, který představuje kontakt mezi domácím a zahraničním odbojem, tedy mezi Masarykem a mezi tedy domácí odbojovou s rodící se rezistenční odbojovou scénou. A je osloven přímo z pověření Masaryka s tím, aby odešel do zahraničí a aby se stal jedním z dalších protagonistů rodící se tehdy zahraniční odbojové akce. Víte, Viktor Dyk s Masarykem byl po dlouhá léta ve velice ostrých politických a ideových konfrontacích a zblížili se vlastně až těsně před první světovou válkou, kdy jejich strany, strana státoprávně pokroková realistická, nacházely ve vztahu k Rakousku a ve vztahu tedy k mezinárodní situaci pomalu společnou řeč a na podzim 1914 opakovaně Masaryka navštívil jeho pražském bytě, vedl s tím dlouhé rozhovory a v podstatě se pro tuto chvíli a dá se říct, že potom tedy pro celé období první světové války ocitli, byť v řadě směrů jen zdánlivě na jedné lodi. Masaryk odchází do exilu, když tehdy ještě nevěděl, zda se přece jenom na čas zpátky do Čech nevrátí. V prosinci 1914 řekl Dykovi, že se mu ohlásí jeho prostředník a že mu sdělí tedy další pokyny pro případnou spolupráci. A stalo se tak na jeře 1915, kdy Beneš vyřizuje vzkaz Dykovi, aby odešel do zahraničí. Dyk nepovažuje svou roli v zahraničním odboji za lepší nežli a účinnější nežli roli v odboji domácí. Necítí se vybaven jazykově, je to muž bytostně spjatý s domovem, s vlastí a nechce tedy do exilu odejít, váhá a tyto své pochybnosti sděluje i Benešovi. Navrhuje místo sebe za státoprávní pokrokáře doktora Antonína Hajna a Antonína Kalinu, ale Beneš oponuje, že jeden vynikající novinář je pro odboj mnohem cennějším nežli dva průměrní politici. Dyk nakonec se podvoluje a souhlasí, že jakmile mu Beneš obstará falešný pas, bulharský pas, na který on a konečně i Beneš potom odjedou do Švýcarska, takže se tedy rozloučí s domovem, s domácím odbojem a tuto roli tedy disciplinovaně přijme.
Přijal dokonce i 1000 zlatých na cestu a na zařízení všech tedy náležitostí svým zpětým, těch nikdy neobýval žádným kapitálem a potřeboval mnoho věcí zařídit. A Beneš mu slíbil, že jakmile bude pas hotov, tak ho uvědomí a potom rychle odjedou. Ale situace se komplikovala, celé jaro žádný pas vyhotoven a předán nebyl, ačkoliv po dvakrát by Benešovi pro tento účel poskytl svou fotografii. A uvažovalo se potom ještě o jiné možnosti, že by tedy odešli bez pasu, doslova ilegálně přes Sedmihradsko, Beneš, Lev Borský a Viktor Dyk, každý jednotlivě do Rumunska, tam se sešli na ambasádě u Čechoameričana Karla Josefa Botičky, co byl americký vyslanec v Rumunsku v té době, a pak pokračovali do západní Evropy. Z hlediska osudů těchto tří mužů v následujících letech a pak za první republiky je to taková trochu paradoxní situace, když si představíme, že by tedy Beneš, Dyk a Borský společně odcházeli do zahraničního odboje. Jinu nestalo se tak, Sedmihradsko bylo prohlášeno za válečnou zónu a podobný přechod se stal nemožným. A po celé léto, jak si nepřicházel ani onen, tedy fingovaný pas bulharský. Nakonec začátkem září je Edvard Beneš narychlo uprchl sám zcela neplánovanou cestou přes Německo do Švýcarska a Dyk zde zůstává, aniž mohl naplnit svůj slib, a konec konců je rád, že je vyvázán z této své povinnosti, protože bytostně cítil, že jeho role je doma. Mimochodem, v těchto těžkých pro sebe jarních a letních měsících, které potom intenzivně a velice tak jaksi expresivně popsal ve svých pamětech, ve vzpomínkách a komentářích, kde jaksi píše buď si tak, buď si onak, ale buď nějak. A tuto nejistotu, kterou prožíval na jaře a v létě roku 1915, zde hodnotí jako jeden z nejhorších prožitků svého života. Nicméně i v té době stále jaksi působil na líše oné rezistence kulturní, začal dokonce psát a na pokračování publikovat od 1. června roku 1915 až do 21. září, když to bylo zastaveno, na pokračování v Lidových novinách román o ruském kupci Kozulinovovi, jaksi jakousi satiru zdánlivě na ruské, ale ve skutečnosti na rakouské dobové poměry. Satiru, kterou dobová cenzura dlouho neprohlédla, muselo dojít udání, které nakonec tedy uvedlo na Dyka a na jaksi vydavatele, šéfredaktora Lidových novin Arnošta Heinricha, teprve pozornost rakouské vojenské justice, do jejíž kompetence za války spadaly politické přečiny i civilisté. To už je potom historie, která se odvíjí v roce 1916 a která jaksi téměř se dostala před soud, kdyby mezi tím Viktor Dyk nebyl zatčen v jiné souvislosti a nepocitl se tam, kde, jak předpokládal, se ocitne, to jest v rakouském vídeňském vězení. Závěrem je třeba připomenout, že tato historie měla potom svou podivuhodnou dohru v politických zápasech první republiky. Protože ve 20. letech, kdy se Dyk ocitl na militantně protihradní frontě vnitropolitického zápasu a patřil tedy k nejvýraznějším a také nejfundovanějším a nejprůbojnějším polemikům z či Masarykovi, Benešovi a jejich teda politice a mnohým teda neblahým praktikám Benešovým, tak v této době hradní žurnalisté tuto starou kauzu oživili a začali psát v tom smyslu. A dokonce tak trochu, i když ne úplně explicitně, i Beneš první vydání svých pamětí prvoválečník ve světové válce a naší revoluci napsal, že jako Dyk byl osloven, aby odešel do
exilu, ale otálel a nechtěl. V jistém smyslu to byla pravda, ale ne v tom, že by jaksi otálel a nechtěl absolutně, pouze zprvu. A tam bylo, byl tam takový jako spodní podtext, jako kdyby to bylo ze zbabělosti. Dick se potom chopil pera a vlastně ta jeho polemika s těmito nacistickými a v podstatě s vykonstruovanými pamflety završil svou známou brožurou Adhezion pana prezidenta republiky z roku 1929, kterou asi všichni znáte. Budiž tato historie stará 100 let zde připomenuta a v této souvislosti budiž připomenuta i báseň, kterou Viktor Dick tehdy napsal a která dokazuje, že opravdu se jaksi loučil s přáteli a loučil s rodnou zemí, nebylo to pro něho lehké. Ta báseň se jmenuje Cesta. A já požádám naši vzácnou příznivkyni, vynikající českou herečku, velmi skromnou umělkyni, paní Miriam Kantorkovou, aby nám tuto báseň Cesta přednesla. Děkuji, pane doktore, ale nemusíte mě tak vychvalovat. Ale já už jsem součást tady této paní, společnosti od dětství, od mládí, ne od dětství, ano, ale od mládí. Kdy to bylo v době komunismu, že jo, to bylo přerušeno, to účastenství v této skupině, v této společnosti Díkově. No, zaplať pánu, že se znovu otevřela. Chtěla jsem, zrovna jsem to tady říkala, že jsem chtěla s Janou Seifertovou, čili s dcerou Jaroslava Seiferta, jsme chtěli taky, protože jsem taky byla ve společnosti ještě Jaroslava Seiferta, ale paní Jana už neměla jako zájem. Říkala, že už je unavená, že už byte, já jsem říkala, že jí velice ráda pomůžu s tím, to bylo tak před pěti, šesti lety, ale bohužel Viktor drží, což jsem ráda a je to báječný, akorát bychom měli, mělo by nás být trošku víc, že jo. Znát to do těch mladých řad, jenomže oni ty mladí lidi, tak tady jsou, pozor, jsou tu, jo. To by mnohé ale ještě by měli natáhnout další mladí lidi, ale on nikdo ty básničky nečte, to je hrozný. Já mám přítelkyni, která má dceru a ta učí na škole a kantoři si šíleně stěžujou. Jsou nešťastní, děti nečtou, oni neumí vyprávět třeba, co prožili o prázdninách, nebo jestli byli někde na táboře, co já. Neumějí vypravovat, jsou furt jenom v počítačích, jo. A nejhorší je na tom to, že vnuk mýho kamaráda, 8letý nebo 9letý, povídá dědečku, a proč vlastně chodím do školy? Teď já si to všechno najdu na internetu a na počítači. Já bych nemusel vůbec chodit do školy. No to je ale úděs. To je hrůza. Takže teď Viktor Dick, Cesta. Loučím se. Už je čas. Loučím se. Nemá žalost. Za mnou je polojas. Za mnou je malost. Silnice pěšiny, ty přede mnou se tratí. Do které končiny se chci to upírat? Ztrácí se domů štít, ztrácejí kostelů věže. A je-li nutno jít, tož jdeme bez přítěže. Lze, abych takto užil v tom kole lstí, lží a šikan. Jdu. Prostředek a cíl. Jsem poutník, tulák, cikán. Je dojít vždycky div. Dnes kde kdo věří v divy? Než nebudu-li živ, vy aspoň buďte živi. Na doktora, hned
druhou. Se děkuji a po této, poněkud nostalgické básně, nezazní báseň, optimističtější. Ano, báseň. O několik let starší z roku 1910 ano. Ze sbírky Pohádky z naší vesnice. A je to Jaro na vsi. Počíná jaro větvemi chvěti, v rozpuku celá zahrada. Pod okny venku hrají si děti, veselá drobná armáda. Tak volno jako dnes nebylo dlouho. S úsměvem myslím na mrazy, váhavým krokem přicházíš touho. I víra tiše přichází. Bujný je výskot mladého hrdla, svěží jak píseň skřivana. A kdyby duše tvá zklamáním stvrdla, s důvěrou hledíš do rána. Určité věty chceš bez smutných, kdyby. Vidí si, brachu, smířit se. Staly se zločiny, staly se chyby. Dosud však stojí vesnice. Zminula bolestná vzpomínka šlehla, ve staré čteš si kronice. Schořela tolikrát, popelem lehla, ale dosud stojí vesnice. Mor zuřil, moru zlá byla tu vláda, odkryla bázlivé pokrytce. V kronice naší je hamba a zrada. A dosud ale žije vesnice. Zůstala, vchází do doby nové. Nezastavíte pochodu. Nemožných idyl, naivní snové. Chcem svého lidu obrodu. Děti si hrají, zda nezastraší je zamračení bubáci. Ves nikdo nezachrání naši, nežli ti drobní vojáci. Já taky děkuju, pane doktore, nebýt vás, tak se tady ani nesejdeme. Děkuji, ale to mě trochu přeceňujete. Já myslím, že by tu tradici držel potom někdo jiný. No, já mám pocit, že ta tradice s námi umře a nikdo nebude pokračovat. Máte tady mládežníky. Jo, vidíte, ale musí se k tomu vychovat. Musí se k tomu vychovat. To koresponduje přímo s tou básní. No, armáda. Se jistě pochopili, to jsou ty mladí, ano, ta vesnice je vlast, vesničané je to český národ, že? A mladá generace jsou ty hrající si děti a máme tady taky, takže je to kouzlo nechtěného, ale je to tak. Takže myslím si, že musíme si fandit. A musíme při sobě stát, pane doktore, tak. A musíme si všichni věřit, že ten Viktor Dyk nám skutečně něco dává, když si ho přečteme. Děkuji pěkně, řekla jste to krásně. Já si dovolím vám ještě vašim slovům zapisat. A ještě malou zmínku, vy jste mi vlastně zde i nahrála v té věci, uvaze o pokračování tohoto našeho společenství a té dykovské tradice. Já jsem totiž tu báseň Jaro na vsi nezvolil jenom kvůli tomu, že je to krásná, silná báseň a že se konec konců i do toho jarního kontextu dnešního hodí a je i takovou jakousi protivahou té prvé recitované básně, ale i proto, že to byla nejoblíbenější Dykova báseň naší vzácné dlouholeté jednatelky paní Olinky Šmídové, kterou mnozí z vás ještě dobře znali a která udržovala Dykovu společnost i v dobách, kdy formálně neexistovala, kdy byla v roce 64 administrativně rozpuštěna a obnovena vlastně až v roce 91. Ano. A ona v té době pravidelně na
tato setkání a potom na setkání vždy v obecním domě, v salonku francouzské restaurace před Vánocemi, tedy před výročním. Ano. Takových osobností, to já jsem všechno zažila, ano, a ona jako studentka na dar. Zvala na ty akce, vždy na pohled, Krippner. Na, to byl Vikův synovec, diplomat a taky básník a překladatel. A ona posílala ručně psané pozvánky na korespondenčních listích a tenkrát nás, prosím vás, se zde sázelo tak kolem 50 a těch pozvánek bylo ještě víc, protože ne všichni přišli. Takže budiš jaksi dnes v těchto místech jaksi vzdána vzpomínka, i protože právě zítra uplyne plných 20 let od její smrti. A teď 10. května uplynulo rovněž 20 let od smrti místopředsedy Vikovy společnosti a kdysi významného národně demokratického a potom po válce chvíli lidoveckého žurnalisty doktora Luďka Formana, kterého si jistě mnozí pamatujete, jinak právníka, politologa, muže mimořádně noblesního, vězněného řadu let v 50. letech, osobního přítele doktora Vlastimila Klímy, který byl velkým vyznavačem Viktora Dika a v těchto místech chyběl prvně až v tom roce 95. Netušili jsme, že 5 dní po něm odejde tedy na věčnost i paní Olinka Šmídová. Ani netušila, že takže budiš jim oběma vzdán hold a dík s tím, že se nám snad podaří ten tu Vikovskou pochodeň. Myslím, pochodeň, že snad to není příliš nadnesené nésti dál a bylo by dobré, kdyby jaksi ten Vikův odkaz ideový a mravní nalezl své následovníky i v nějakých rozhodujících politických kruzích nebo subjektech, protože je to odkaz vlastně české věci národní a není to vůbec nějaké jaksi realistické a idealistické vlastenčení. Dick byl v řadě věcí realističtějším politikem než mnozí jeho kritici z řad takzvaného demokratického středu nebo z jiných tedy politických kruhů a v řadě směrů jak si dohlédal daleko za horizont přítomného dění a někdy s takovou jaksi mrazivou jistotou předpověděl něco, co pak skutečně nastalo. Vemte si jeho články o jaksi německé otázce na přelomu 20. a 30. let, kdy Ferdinand Peroutka s ním polemizoval, že dneska je přece nové Německo, jiné Německo, které nám nehrozí. Totéž mu Masaryk v té korespondenci v roce 29 vysvětloval. No a vidíte, jak bylo za 10 let později, Dick se toho naštěstí nedožil, Masaryk taky, ale Peroutka ano, v německém kriminále. Takže, dámy a pánové, dovolte, abych ten dnešní pětní akt u Dickova hrobu, pak ještě řekneme pár slov, jak si navíc ukončili, jak tradičně činíme už jaksi od dob právě vzpomenuté paní Elinky, zapěním naší národní a státní.